začátku druhého poločasu si v rozehrávce tady ani při bránění Procházka například si nepočínají důrazně a přesně. A ještě ke všemu ke smůle Kozáček a ten míč prošel mezi nohama bránícího Čížovského a to je to nejhorší, co může golmana potkat při podobných situacích. No to je... Tady ještě jednou vidíme krásně tu akci Procházka, výborně se otočil, dva hráči na první tyči, to mělo kvalitu. Přestože se snažil Škarlič, seč mohl, tak nedokázal odblokovat Daniela Koláře. Ale výborně Wagner zpracoval míč a připravil vlastně skvělou pozici, ve které už Dan Kolář si věděl rady. Ano, příprava byla prvotřídní v podání Tomáše Wagnera a stejně jako Tomič měl štěstí, že ten vedoucí gól prosadil mezi nohama bránícího hráče, tak to samé se teď povedlo Danielu. Matuš Kozáček na ten míč nedošel, zlobil se tam na své spoluhráče, že ho možná nechali osamoceného proti tomu dvojbloku, ale hlavně pak vůbec nikdo neatakoval dorážejícího Vernese Selimoviče. Tu hlavičku poslal čerstvý muž Bajič. Hned si připisuje asistenci po 15 vteřinách pobytu na trávníku. Ano, Pavel Horvát, tam byl Kerla v obětavém zákroku na brankové čáře, ale Rajko dál. A byla tam podle mě jemná teč Tomáše Wagnera. Ale to si musí vysvětlit mezi sebou František Rajkodál s Tomášem Wagnerem. Podle mě to byl útočník Viktorie Wagner, který jemně stečoval balón. Tady vidíme prohraný souboj Řezníka, teď pozdní přistoupení, vlastně Čišovský si myslím, že měl více do Busana zajet, tady čekal, ale je tam těch nedorazů více defenzivních.